Jsme rekreační areál z Braslavice. Disponujeme 480 lůžky v různých kategoriích ubytování, aby u nás našly místo skupinové pobyty, ale i rodiny s dětmi. Když se k nám rozhodnete přijet, tak se určitě nebudete nudit. Pro ty, co se chtějí vzdělávat, máme 2 školící učebny. Dále nabízíme velké sportovní vyžití. 6 tělocvičen, fotbalová hřiště, hřiště na volejbal, plážový volejbal, basketbal i nohejbal. Také si u nás užijete relax či naopak adrenalin. Nabízíme lanové centrum, horolezeckou stěnu, paintball, paddleboardy, aquazorbing a spousty dalších. Jsme rekreační areál z Braslavice. Pro sportovce, pro školy, pro skupiny.